Au. No to je přístup, tady ty větve, nejvíc štou tady ty větve. Jinak já vás zdravím. Tady z krásný nakládky v Dolních Životicích, tam pěkně bereme teďka koruny stromu. Pozorně vezmeme ten plot. Tady máme krásný životický zámek. Aha, tady se asi budeme muset otevřít. Tak jo, jsme si otevřeli bránku, doufám, že se nám nezavře, až tam budeme projíždět. To by asi nebylo dobrý. Jako výhoda je, že mám na 8 až 10 metrů, spíš 10 metrů naloženo 1,9 tuny, nějaký železný zábradlí a konstrukce. Takže pojedu jak po prázdnu. Ještě zítra něco doložím, dneska je pondělí, máme 13. hodinu, takže je pěkně rovnou na plac, o 1:30 jsem na place, ve 2 můžu být doma. Tady jsem měl trošku obavy, jestli to je průjezdný, tak jsem se tady šel ještě pěšky podívat. No tak dalo byste tady především ještě otočit, jo, a zase jet zpátky, ale to nikdo nechce. Z druhé strany to psalo, že ta ulice je slepá, ale tak jo, jestli tady jsou takhle branky, tak když se zavřou, tak asi těžko projedete. A tam nevím, tyhle, tam bych to asi nevycouval zpátky kolem toho zámku. Tam byly tak ostré zatáčky, že bych měl problém se tam napasovat. Tady už to bude asi v klidu. Se vymotáme z Dolních Životic. Doufám, že mi to posílá správně. Tam jede auto, počkáme. Jo, a děkuji Lubošovi 67 za krásných 5 euro donate v live chatu, jak jsem jel z polských hranic k nám na plac, teďka v pátek. Já jsem si toho nevšiml. A upozornilo mě to až dneska, když mi tam vyskočili najednou peníze nějaký. Tak děkuju moc. Děkuju. No. A já jsem vlastně i rád, že vyrážím až zítra. Aspoň mám ještě jeden večer pěkně v posteli. Když jsem přijel v sobotu večer, to je takový víkend, ale furt na tu bídu to je dobrý, protože mohl jsem dneska teprve být někde v Německu po nakládce papíru. Takže jsem rád, kurva, že to vyšlo a že mi naložili. Tam pěkně prší, to je vidět. Kudy jdou mraky, jestli ten hnus jde k nám na Opavu nebo ne. No, počkáme si, stejně musím do protisměru najet úplně.
a já nemám kam spěchat. Já fakt, ale duha, vidíte ju? No, stejně jsem tam trošku tu krajnici zalízal. Měl jsem se to vytáhnout do té cesty ještě víc. Nevadí. No a když jsem jel tam, tak jsem odbočil tady na té cestě a tady to alejí kolem kapličky jsem jel. Tam kolem kapličky je 30 a je to tam úzké, akorát tak na kamion a za tu kapli nevidíte, takže jsem se modlil, aby tam nejel nějaký splašený dvacátník v nějakém střepu a nenapral mi to do kabiny. Ale bylo to naprosto v klidu. Tak. No a tady ta vykládka je ve východním Německu, kousek od polských hranic, jak máte přechod Olšina, tak někde na vrchu, na severu. Po pravé straně Berlína. Tady máte Berlín, to je tady a tady jsou hranice s Polskem. Prostě řekněme, že v Prusku, nazdar, žádné Polsko, tam nahoře bylo Prusko. Takže vykládka je v Prusích. Jo. Prusko je jediný evropský stát, který odsral druhou světovou válku. To je jediný stát, který zanikl díky druhé světové válce. No, měli z Pruska asi strach, protože Prusko bylo hlavní silou hybnou, které sjednotilo Německo. Když se rozpadla svatá říše římská. No, vypneme si zase tady ten fukar, ať to není slyšet, protože to je hnus. A jedu jak prázdný. Fakt to je super. Ještě něco lehkého naložit na ten předek, kde mám 2 metry místa na čele. I kurva. A jo, stihl to dobře, nemusel jsem brzdit. To je taká multikára toto. Ty Micheliny tam, viděli jste je? Tady projedeme Slavkovem a hned dole za Slavkovem odbočka na Otice. Tam odbočíme, tam je taková hnusná cesta. A z Otic na Komárov a z Komárova na Plácek náš. Krásný. Malovaný. To bude spotřeba jak víno. To bude éňo ňuňo. A když to složím tam v tom východu Německa a budu mít tady ty 2 metry na čele taky nějaký lehký matroš, což si asi myslím, co tam chcete velkýho nakládat na 2 metrech, tak to pojedu, jestli to bude na druhé straně Německa někde v podhůří, tak to pojedu přes celé Německo zase víceméně prázdný. Tyjo, já tady jedu v obci. Musíme brzdit. Ale kdybyste jeli potom dál do Opavy na tu Olomouckou, tak tam u Lidlu tak je železniční most a vedou tam i troleje pro trolejbusy. A on je značený, že je nízký, ale já jsem někde slyšel,
už z více zdrojů, že by tam snad mělo jít projet i kamionem, protože oni ho před pár lety rekonstruovali, tak je možný, že ho asi i zvedli, ale nechali tam asi z legislativních důvodů, aby tam nejezdili kamiony, tak tam nechali tu původní výšku, jo. Ale já to nebudu pokoušet. Z toho bych měl strach tam podjet. Jinak tady na té nakládce tak úplně v pohodě lidi. To vypadalo, že je taková rodinná malá firma, že jsem tam mluvil s majitelkou i s majitelem, co tam seděli v kanceláři, tak jsme spolu chvilku si povídali. No. Já měl čas, oni taky mají čas. A to byl takový fajný rozhovor. Pěkná, uvolněná atmosféra. Jedna z těch lepších firem, takhle jakoby atmosférou. Taky jsem tam ani nestál, jsem tam přijel, byl jsem tam sám. Oni to měli připravené už venku, pěkně vychystaný. Takže já jsem byl naložený za 10 minut. 4krát napíchl. 2 velké konstrukce, co zabírají nejvíc místa. Plus 1 europaleta a vedle ty europalety na prdeli pak mám ještě nějakou menší konstrukci. Takže 4 napíchnutí na vidle. Pohodička. Ale fotil si to tam ten jeden zaměstnanec, tyjo, tam udělal fotek 3 prdele. Velký konstrukce jsem si přichytil 2 kurtama a tu paletu s tou malou konstrukcí mám přehozenou jednu kurtu. Jako na tu váhu 1,9 tuny asi by se nic nestalo, kdybych i ty větší konstrukce měl uchycené jednou kurtou, ale udělal jsem to na 2 po každé straně, ať se to třeba nekroutí za jízdy, jako kdybych to měl přehozené jenom přes prostředek, ale tak tím, když to utáhnete, tak by se to kroutit nemělo. Ale když můžu, tak proč tam nedám 2, že jo? Pěkně podhranoli gumy všude, takže když mě zastaví policie, tak akorát si z toho ustříknou do kalhot, jak to je tip-top, krásně naložený. Tyhle, to je provoz, kůňa. A jdeme, frčíme. A ještě natankujem AD Blučko, 72%. To bych mohl, ať to nedělám zítra. Zítra jenom přijdu do práce, vezmu robotu a jedu, žádné zdržovačky. Natankuju v Polsku, i když tam se teďka na té křivé, v té industriálce, máme tankovat na AS24, tak oni tam rekonstruují ulici, je to úplně zavřený a musím se tam přes objížďku a je to takový voser, protože ta objížďka, to je přes tu industriálku, přes to bývalé letiště a je to tam takové občas ostré ty zatáčky, že tam člověk musí dobrzdit a počkat, anebo někoho případně vás pustí, no, a projet potom. Volvík.
Jo, nebyďte pískající klimošky tady ve dveřích, tak jsem víceméně jako s tím autem spokojený. Šlape dobře. Až na tu akustiku. A když jsem vyjížděl z těch papíren, tak souběžně za mnou jel i Polák na Mercedesu. A měl taky naložený papír, takže víceméně jsme museli mít tak nějak 24 tun oba. A pak z toho Arnsbergu, když najíždíte na dálnici, tak tam je takový docela prudký krpál. Já jsem mu tam normálně v tom kopci ujel. Tak to mi řekněte, co to měl za plečku. Ale jako razantně dost, to nebylo jen o pár metrů. Jako asi ten turbo compound je tam cítit v té síle. No fakt jsem za tady tu furu rád. Já jedu jak s prázdným. To jsou nádherný fůry. Hej chlape, šlapni na ten plyn. To už doplachtíme na kruháček. Co tady robíš? Kurva, dávej ten blinker dřív. Ale mi to bylo jasné, že asi tady bude dělat nějaký manévr, když začal takhle brzdit. Ale někteří, jako to, když takhle často na cestách, tak vidíte některé pacienty, že oni ten blinker vyhodí skoro, až když ukončí ten manévr, jo. K čemu to je dobrý? On ho vyhodí, když už je v tom pruhu. Blinker se dává před úkonem. Před úkonem, to znamená vyhodím blinker a až potom začnu odbočovat. Ne současně, a ne potom. To už potom, když odbočíte bez toho blinkeru, tak už nemá vůbec smysl tam ten blinker dávat. A já si na Mercedesu a svém osobáku nechci ničit páčku, tak já ho jen tak vždycky vyhodím, že do něho kopnu, že to nejde do té aretace, tak udělá tři bliky a vypne. To musí stačit. Kdo čumí na cestu před sebe, tak musí vidět, že jsem vyhodil blinker na odbočení. Tam se ženou mraky za náma, vidíte to v tom zpětném zrcátku? To je oblačnost jak svině. No, já myslím, že asi... Ty vole, to je val? Já si myslím, že dneska máme po pěkným počasí. Odpoledne bude pěkně na hovno. No tak já vám, když mám tady tu první nakládku v tomhle týdnu, tak si zase uděláme sestřih. Já vám pak natočím i pak vykládku v tom východním Německu. Tam v té oblasti, kde pojedu, tak tam jsem ještě nikdy nebyl. To tam bude moje první vykládka. To je pro mě absolutně neprobádaná oblast.
Takže já budu příští týden takovej pionýr. Americký pionýr dobývající západ Ameriky. Kam spěcháš? Stejně tam dojedeš kolonu. To jsi teda pomohl. Tady zase včera, když jsem jel domů, když jsem si vezl nákup z práce, tak tady jel cyklista a tady je cyklostezka. Tak kurva, využívej to, kurva. To co myslíte? Jak jsem ho objížděl, tak opět plnej do ostřikovačů a jedem. Jsem ho trošku osprchoval, hajzla. Já takovéhle sobce poseru vždycky, když můžu. Tohle není normální. Tady má cyklostezku a stejně bude se tady jebat po krajnici. Tak to dostal sodu. Taková já jsem svině. Ale jak oni na nás, tak my na ně. A to já jsem taky cyklista, ne že ne. Já cyklisty objíždím, když je možnost a protože se mnou nic nejede, nemám vůbec sebe menší problém zajet úplně na protější pruh. Protože vím, jaká je to sviňárna ten boční vítr, když kolem vás projede auto. Ale takovéhle hovna, co neumí využívat cyklostezku, tak s těma pochopení nemám. To je jak s tím hovnem od nás, z firmy, které tady vyjelo z jednosměrky, jo? Na palici toto. Nazdar. Jak jsem měl dneska vykládku v tom modelu v Opavě a přijel jsem v 11 na plac a byl jsem tam úplně sám. Všechny auta už odjeli. Je tam akorát kolega zaparkovaný, který si vzal na dnešek dovolenou. A jinak já se omlouvám, já jsem si zase neskontroloval kapličku, jestli je vidět i rychlost do prdele. Jestli nepůjde vidět, tak to zase bude na hovno záznam. Ale já ho stejně vydám. Ale na to si musím dávat bacha, no. Doufám, že to půjde vidět. Kam běžíš? Ty budeš spocená. Ty budeš spocená. Ještě v tom kabátě. No, je takový fajnový čas, že to možná asi bych mohl ještě dneska zpracovat to video, no. A to bych zase přišel k mladé večer. To je takový na prd. No uvidíme, buď to uvidíte o víkendu až, anebo přes týden. Tak, já už jsem tady v našem hnízdě. Tak se sama zase pomalu rozloučím. Takže mějte se krásně a užívejte posledních krásných slunečných dnů, než nám začne tahleta zima zase. A ještě zaparkujeme do špůru na place. Nazdar.
Já jsem chtěl to AD Blučko tady natankovat. Já to prdím. Udělám to teda zítra. No v tom stínu je tam docela prd vidět. Tak. Srovnáme. A máme. Tak jo, tak díky za přízeň, děkuju za ty donaty. Po dlouhé době zase takováhle krásná vzpruha. 5 eurová, tak ještě jednou díky moc. Ahoj.